Ahoj, vítejte u Jane. Dneska budeme pokračovat ve hře The Wild at Heart na Nintendo Switch. Enjoy! Helie, takže máme tady Vejka a jeho kámošku Kirby. Tak, můžu mít 30. Takže si dáme 20 těchto a 10 tamtěch. I když já mám poměrně hodně... Poměrně hodně bodíků. A mám za to, že tady někde se dalo koupit i zvětšení toho. Ale teď asi aktuálně ne. Zvětšení možností, kolik jich můžu mít sebou. Takže máme zachráněné tyto dvě úžasné dámy. Tady jsme přitáhli nějaký karavan. Ano, postupně začínáme sbírat kočky. Já si to jenom tak potřebuji připomenout. Dobře, tak. Nákupů a prodejů se teď aktuálně asi můžu i zdržet. Musím vám to tu uklidit, máte tu svinčík, co mi stojí v cestě mimochodem. No, a zkusím se teda... podívat. Hele, v batohu mám docela dost místa. Takže se jdeme podívat, co bych tady tak jako mohla dělat. Protože odsud jsem teda přivedla dvě dámy. Odsud... jsem přivedla někoho dalšího. Ne, to je Sunken Grotto, tak to bylo ještě někde dál. To jsem ušla pořádnou délku. Takže odsud jsem přivedla další osobičku, postavičku. Takže bych se čistě technicky měla vydat někam sem tímto směrem, s tím, že já jsem tady na začátku zakufrovala někde v těchto místech. Už nevím, kde to přesně bylo. Každopádně nešlo se tam tehdy dostat, protože jsem u sebe neměla ty, co umějí se vypořádat s ohnívákama, což už teďka mám. Akorát, že tady stejně nikde není portál, takže si tam prostě budu muset dojít. OK. Tak, teďka, jak jsme tady přehazovali ty čudlíky. Jo, takhle se přehazovaly postavičky, ale jak se vyměňovaly twiglingové, ach jo. Proč ještě hry nemají
Takovou tu funkci, která mi řekne, jak jsem sakra co dělala. Arcam switch type. Ano, takže Arcam switch type. Protože jak jsme se minule dozvěděli, funguje tady ta úžasnost, že ten typ, kterým se to semínko nebo ten plot rozbije, tak z něj budou semínka. Tak jo, žádné zdržování tady. Čeká nás vele důležitý úkol, Bůh ví, kde daleko. Samozřejmě, že se mezi tím bude ještě něco málo načítat. No. Stále ráno. Tak uklikte ještě tohle, které nenecháváme svinčík. Já jsem si tady u té hry poměrně jako dost oblíbila ten soundtrack samotný. Takže tady musím někam vylézt nahoru. Občas ho poslouchám jenom tak. Tak jo. Dejte sem jabka. Jabka se nám budou hodit. Sebrali ho? Snad jo. Ne, já jsem chtěla inventář, teda stež. Když nevím, jestli zrovna jabka bych si neměla u sebe nechat. Když vidím, že hnedka první ránou jsem si docela zavařila. Hele, tady si můžu něco nového zpřístupnit. A to je portál. No super. Takže stačí trochu dávat pozor. A můžu se sem rychlo transportovat. Hell yeah. Nope, já chci ty druhý. Chci je takhle naházet. Ano. Počkat, tak. Zpátky mládeži. A to ještě navíc tady máme
Úzký průchod. Kam pak asi vede? To je přesně něco pro naši malou kamarádku. A jdeme se podívat sem dolů. Co za kouzelné místo se mi zpřístupnilo tady. A vlastně mě docela fascinuje to, že od doby, co jsem tak nějak jako jednak začala se zabývat tím testováním her a i přemýšlím o tom kurzu vývoje her, nebo jakoby herního designu, tak si víc všímám toho, jak jsou i ty levely nadizajnovaný. A zase mačkám úplně jiný čudlíky, než chci. Krátké uložení. A teď se teda konečně zkusím vydat sem nahoru. Aj, já ho i viděla. Ale mě nenapadlo, že nestihnu proběhnout. Teď bych se vracela pro ty jabka. Ne, dobrý, jsou tady nějaký další. Tak, tohle jste všechno sebrané? Jo. Ne, taky s tím neumím. Zase chybí jeden někde. Tady. Jít. Ano.
Cože, to už je zase večer? Sakra, tak honem zpátky. Tak, jsme u ohně. Takže můžu tady odložit jisté, ne úplně aktuálně nutné věci. A je noc. A já tam nejdu, protože jsem srábek. Takže jdeme spát. Takže šedý plášť má dřevěnou ruku, to je dost cool. Jo, viděla jsem ho, jak si z toho čistí nějaký nepořádek. Dal na to... A to něco potom dal do sklenice a dal to vranímu klobouku. Možná to bylo magické. Což je výhonek z dřevěné ruky? To asi bude magické. Tak, máme tu nový den. A já se jdu podívat, jestli všechno to, co jsem si teďka právě pracně vydobila v té druhé oblasti, jestli to budu muset udělat znovu, nebo co. Takže si vás vezmu takhle. A vytáhneme si ještě 5, 3, 4, 5, abych vás měla 15 a 15. Tak. Jo, protože vlastně všechny tyhle ty věci, dobroty, plody a tak, tak ty dorostly. Takže jsem právě z toho důvodu vždycky zvědavá, jestli teda i nepřátelé se dorostli. Ehem. Tak, moment pravdy. Jo, tady to si luxnu. Tady bych se vlastně mohla podívat. Jo, vlastně tady už jsem se asi i skvízovala, ale... Jestli já je můžu takhle... Sorry! Ne, nemůžu je takhle Můžu? Počkej, takže bych je naha... To jsem úplně nechtěla. Takhle jich pár hodit nahoru. Teďka to zkusíme takhle přepnout. A ona si je přitáhne. Protože odsaď ta věc zničit jde. Ha.
A jdem. Dobře, už to na mě začíná být nějak moc šudlíku. Ano, dobře, děsivé zvuky, děkuji. A hele, co to máme? Dobře. To jsem ani nečekala. Half Moon Pond. Proč se to asi jmenuje půlměsíční jezírko? To by mě fakt zajímalo. Řekli jsme sebrat, tak sebrat. Tady bude mít, co? Ale já nejdřív budu muset zjistit, jak se dá skrz tady tento objekt dostat, protože oni tady jaksi nic. A tamhle se nedostanu, protože led. Seberte kus medu. Dobře. Jo, nosit to budete nosit, ale já teď nejdřív potřebuju se zbavit tohodle. Jo, ale to zase musím nejdřív na to přijít odkud, že jo? Aha, tak já ani nejsem ve stejném místě. Pojďte. Že sem se dostanu z druhé strany. Good to know. Jo, a tohle oni prostě jenom schodí dolů. No tak to asi bude v pohodě. A papírová vlaštovka. Píši se na ní. Hello there. Ahoj. Hele, zůstalo otevřeno. Super. A další. Píši se tam. Dávejte bacha, Blaze Blobs tady v okolí nejsou příliš přátelští. No. To se asi... Jsem asi ráda, že jsem si vzala... Více ohnivých.
OK, nevím jak, ale nějak se to povedlo. Dokonce i se všemi přeživšími. Tak to zkusíme ještě jednou. Auč. A tak teď už to všichni nepřežili. Viděla jsem tam pár dušíků. Nicméně hlavní účel asi je teda splněn. Když jestli dostat se k truhle byl hlavní účel. Ale jo, tohle se bude docela hodit, protože tam je nějaký zlepšovák kolem toho. Aha, a tady jsme zase u této věci. Takže tady asi bude muset děvče prolézt samo. Back full. A někdy s ním všechny jabka. Tak si nepomůžu. Dobrý, vzal to. Jasně, ale ona neproleze, protože... Ale kdyby jsme tam zkusili... Ne. Tak nerostaví. To mám takovej nápad. Ale tady by se dalo skvíznout. To je kadibutka. Dobře, chápu, už to bylo moc blízko. Jsem chtěla. Ano, vy jste se totiž museli každý vydat k jinému keři, aby to trvalo díl. Super. Já jsem si říkala, kdeže to asi budem. Tím se mnohé vysvětluje. Počkej, jak 10? O tolik jsem jich zase nepřišla, ne? Nemám někde zapomenutý? Nemám. Tak jsem jich asi přišla. 12. Ale ne, tam máte jít vy. Stávat a cvičit. Neflákat, já jsem tu vrchní otrokář. Hele, tak to se dá rozbít, což je fajn. Ne. A už nám zase zapadá slunce. Šutrák. Tak to, aby jsme asi mazali zpátky, co?
Když čistě technicky, já tady někde mám teďka otevřený, jo, ten... Ne, potřebuji, aby to... Kruci. Můžeš to sebrat? A jdeme. Tak a zpátky. Varpujem. Zpátky do tábora. Chicken meal. Honey. Správně. Tak teď jsem toho... Medu nazbírala poměrně dost a on se dá dobře prodat. Ještě pořád mám víc medu. OK. Tak jo. Jakože věci jsou tu zajímavé, to zase jo. A kdybych dělala jenom jídlo z jablek? A něco nového. Dobře. 4 srdíčka. A nebo 3 tady, dobře, tohle teď uložíme. Když na druhou stranu 4 srdíčka je tak nějak asi stejně to maximum, co u sebe aktuálně můžu mít, takže si spíš vezmu... Nevezmu si nic, jdu spát. Protože tam mám něco rozdělaného. Ha ha ha.